Česbem, královéhradečtí swingoví veteráni se po delší covidové pauze vrací mezi své posluchače. Ano, vážení přátelé, kamarádi, dámy a pánové, hrajeme dál a vy všichni, kteří máte rádi jazz, swing a Dixieland, jste zváni na náš koncert, který se koná ve čtvrtek 17. března od 18 hodin v kavárně Petrov Café.